Vítejte u sledování zpráv z pravodajství Bulva. S novými tvářemi ve staré vládě se objevil také nový typ kardiaků, takzvaní srdcaři. Zatímco donedávna býval srdcař buď to, zejména v prostoduchých křížovkách, které dnes v době čísel, procent a úspor zaplať pánbu úspěšně vytlačují oblíbená sudoku, tedy v těch křížovkách býval srdcař buď kardiolog, anebo ten, kdo kardiologa potřebuje. Dnes začali tímto výrazem pánové Radek Jón ze strany Velký výdrb a Saša Vondra za Odejdeme s balíkem označovat každého, kdo má svou práci rád. Pánové patrně předpokládají, že pro lásku k zaměstnání dosáhne srdcař takového zápalu pro věc, že bude dělat jenom za pusinku anebo lauter zadarmo. Práce se tedy konečně, tak jako za Komančů, stává opět matkou pokroku od roku a de facto koníčkem. Ti, kdo mají pocit, že dělník je hoden své mzdy, a i kdyby nakrásně nebyl, rozhodně není povinen platit za to, co rozkradli jiní, tento typ občana už není nespokojený zaměstnanec, ale jednoduše nezaměstnanec. Ti, co to dělají pro prachy, odejdou, zůstanou nám jenom srdcaři, skanulo sretu panu Jónovi. Největší psena ovšem je, že i tip-top Leoš Heger razí podobné trendy. Rodí se otázka, bude pak ale dostatek srdcařů, aby pomohli skutečným kardiakům? Stejným způsobem se ptá i Kikina. Demonstrace neřeší věci. Já myslím, že to všichni rozumní lidé vědí. Jako bych chtěl naznačit, je čas na změnu slovníku. A možná nejen slovníku.